Rok 2017 je za náma. Myslím, že nebyl tak tragický jak rok 2016, který všichni proklínali, nicméně taky ztratili jsme spoustu dobrých lidí a hvězd, jako třeba majitel Playboye, nebo frontman Linkinu, nebo podle některých Star Wars. Já teda vůbec nevím, co mají lidi za problém, mně se ten film líbil a víte proč? Protože to vnímám jako pohádku, kurva. Má to už od začátku být, už od prvního dílu, od čtvrtý epizody, jako čistá rodinná vymývárna mozku. V moment, co se dáte do pohody a vnímáte to takhle, tak je to v pohodě. OK, dost už o Star Wars, tohle video by mělo být hlavně o mém roce 2017. Hlavně kvůli tomu, že Locus už není ze mě tak nadšený, že by udělal Beso 2017. Tak tady máme mé zhodnocení roku. Přece jenom stalo se to hodně, ještě na začátku roku 2017 jsem bydlel s Baxem a Vedrym, což asi spousta lidí ještě asi netuší, co se stalo. Abych to zhrnul, prostě já jsem zůstal streamer, oni zůstali youtubeři, zkamošili se víc s housem, našli si barák, který byl jenom pro tři lidi. I teď je jim dost malej a jim líto, že jsme nezůstali v Hostivicích v tom větším a... Já taky jsem si řekl, že už je docela náročný platit každý měsíc obrovský nájem a prostě ztrácet ty peníze za bydlení v Praze. Když se na to koukám zpětně, tak ekonomicky to byla určitě dobrá volba. Za stolik jsem toho nestratil, bylo vidět, že mě máte rádi čistě jen jako herdina, nejenom kvůli tomu, že tam jsem měl svoje kámoše zábavný a tak, takže vy jste se mnou drželi, vůbec jsem nezaregistroval nějak jako, že když už nebydlím s Baxem a Vedrym, tak už nejsem the good shit nebo tak něco a toho si určitě vážím. A já jsem se po půl roce kouknul na svůj bankovní účet a těch peněz! Prostě najednou tam bylo tolik našetříno, že mi úplně spadla čelist, jo. A je to super, protože vždycky jsem chtěl ty peníze nějak dobře investovat a jako první z dočího investu je lepší bydlení, ale to bude až zase rok 2018, tady teďka mluvíme o minulosti. Takže bylo to celkem dobrý rozhodnutí, nevím, co bych zažil, kdybych se s klukama nějak nastěhoval dál, i když to asi jako stejně nebyla moc možnost. A myslím, že i díky tomu, že jsem opět tady byl tak nějak sám a přestal jakoby flámovat, tak jsem se nechal ukecat, abych zase začal ve své poloprofesionální kariéře Louka. Vždycky mě lidi prosili, jestli neskusím zase hrát v týmu a tak, tak jsem to teda zkusil. Vrátili jsme se zpátky do takového veteránského týmu docela, byl tam Gorny, Vdova, pak další dva lidi, Čárka a Peters. Když se na to tak koukám zpětně, tak jednu věc jsem ztratil, druhou věc jsem získal. Konečně jsem si užil tu atmosféru na Hitpoint Finals, když jsme se tam dostali fakt jako těsňoučce a vyhráli jsme třetí místo asi jenom kvůli tomu, že nás fakt jako drsně podcenili. Na druhou stranu prostě co se změnilo bylo to, že nabral jsem strašný množství haterů, nebo nevím jestli nabral, možná jsem je měl už předtím, ale tím, že jsem opět začal hrát kolem nějakého toho skillu, tak všichni ti lidi, co mě nenáviděli, tak úplně prostě to vytrigrovalo a začali prostě aktivně mě hejtovat, jo, protože prostě vždycky mě měli za takového toho youtubera, který už se nesnaží, který už má prostě zašlý doby slávy a najednou on je zase aktivní, jo, tak prostě to jim tak jako nějak nešlo přes nos a začali jakoby aktivně proti mě brojit, v chatu psát a já jsem to psychicky občas fakt jako nedával, jo, obzvlášť jako ze začátku to bylo v pohodě, jsem tak jako nějak chápal, ale ono to bylo i potom, co se dohrály ty finalsy, když už jsem vyhrál, tak pořád jsem se cítil v takový negativní atmosféře, že prostě pořád těm lidem musím něco dokazovat. A tak nějak jako to působilo až do konce prosince, že prostě jsem chtěl znova vyhrát ty finals, dát tomu nějak víc. Asi ne kvůli tomu,
že bych se vyloženě jim snažil něco dokázat, ale spíš jsem si chtěl dokázat sobě. Nebo já už jsem chtěl skončit, já jsem celou tu dobu chtěl skončit. Ty streamy probíhaly tak, že každý den jsem zapnul solo queue. Ze začátku jsem jako byl celkem v pohodě, ale pak přišla první prohra, první neúspěch. A už to šlo z kopce, prostě protože jsem si každý neúspěch strašně blbě bral, protože jsem musel tak nějak držet tu image, že hraju ligu a že musím být prostě ten nejlepší materiál a do toho jsem nebyl respektovaný, protože se mi nedařilo vytáhnout solo queue a bylo to fakt takový na nic, měl jsem aj docela dost drsnej mentální breakdown, jako všichni z toho udělali mým, jakože já to nezvládám, měl z toho prvá se v ten moment cítil fakt jakože že zešilím, jo. A i den potom prostě, jak si z toho lidi dělali stranu, tak jsem nechápal, jak vůbec můžou. Prostě vůbec mi to nešlo do hlavy, jak si z toho můžou dělat prdel, že bylo tak strašně špatně, ale už to celkem chápu, no a taky jsem schopnej to přijmout, no. Každopádně to byl produkt toho neustálého tlaku a ještě jsem se nechal ukecat a vyšel do té další ligy, protože na tu zimní jsme měli docela dost dobrý tým. Zase Gorny, akorát tam byli Nardeus, Russo a Camilius, což byl super tým, kvalitní hráči, všichni se chovali profesionálně a i v té lize jsme dopadli mnohem lépe, byli jsme, myslím, čtvrtí, ne pátí jsme nějak byli, ze začátku jsme neprohráli ani jednu hru proti statusu 2-0, s tím novým pečem se něco změnilo, a to je jedno. Škoda, že jsme se dostali sice na Hitpoint Finals, ale nic jsme tam nezískali. Bylo to všechno strašně těsný, ale bylo to prostě neúspěšný. A fakt o kousíček, nebo já nevím, fakt prostě nějakým blbým způsobem jsme prohráli v semifinále proti Inside Games a pak už o to třetí místo tam nebyla jaksi morálka se vůbec snažit. Každopádně jsem za to rád, opět jsem si to vyzkoušel a ten výsledek asi skončil dost dobře na to, abych si řekl ano, teďka skončím s tryhardem League of Legends a už se nebudu muset ohlížet zpátky, protože tam nebudou za mnou nějaký úspěchy, já nebudu si nikdy říkat, co kdybych pokračoval, bylo by to lepší, ne, už fakt bych nechtěl, fakt bych neměl. Byl to dobrý zážitek, obzvlášť když jsme vyhrávali, obzvlášť ty světlý momenty, prostě to je něco, co mi YouTube nikdy dát nemohl. Ale na druhou stranu v ty špatné momenty, ten tlak, ta povinnost každý den trénovat a tak, to fakt bych to asi díl nezvládal. Už jsem na to moc starý, už mi je 26, bylo na čase udělat znovu bod mojí kariéře a od začátku prosince, nebo ne od začátku, vlastně od Vánoc jsme začali tak nějak na novo. A teďka to jedu čistě jenom na zábavu a tohle je asi hlavní věc, co se za celý ten rok stala. Zatím to jde opravdu skvěle, streamu tak, jak se mi chce, co se mi chce, snažím se to pro vás dělat zajímavý a vás to baví. Vždycky ten chat je super, atmosféra je super, já prostě se vždycky na ty streamy dokonce těším a baví mě prostě vidět vaše reakce pokaždý, když udělám něco zajímavého a i ta komunita se vylepšila, vlastně už tam jsou lidi, kteří jsou schopní dělat i jako memes a nejenom hrají lokové, noob a podobně, jako občas tam nějaký je, ale to zabanujem, ale je to fakt super a jsem zvědavý, jak to půjde dál, rád bych to takhle rozvíjel skrze komunitu a už na těch jiných hrách aj mám víc než dřív, než jsem tam jenom seděl u solo queue a čučel nasranej, jo, takže to si strašně moc vážím. Jak streamuju obden, tak aj se cítím mnohem víc volný, během dne prostě dělám to, co chci, cítím se fakt šťastnej prozatím, tak doufám, že to bude takhle pokračovat, doufám, že vás to baví a před náma je rok 2018, mě čeká přestěhování se na půdu do mého bytu, který jsem si nechal udělat z těch našetřených peněz. Plánuji si koupit někde i dům potom, ale to je dražší mnohem, takže nejdřív tady tenhle výchozí bod, že se změní určitě streamovací prostředí. Budu dál pokračovat tady s tímhle YouTubem a streamem. Baví mě to dělat zajímavý mnohem víc, než se mě baví nějak jako rozšiřovat skill.
A samozřejmě budu dál podnikat různé věci s youtuberama, jsme pořád stále kamarádi, teďka vlastně jedu na akci za Baxem a Vedrym a budou tam youtubeři a tak, takže s nima určitě dál, další série s Vedrym určitě. Ve 2017 jsme udělali nějakou z Arku, sice nás ta hra omrzla, protože to byl strašný grind a strašně hardcore, ale určitě se objeví další survival hry nebo koopy, které bychom mohli spolu zkusit. Spousta zajímavých streamů a tak podobně, ale jinak nemám moc ponětí, co se bude dít. Vím jenom to, že se na to těším. A závěrem už bych jenom řekl, že děkuju všem, kteří mě za celý tenhle rok sledovali a i za ty předtím. A jsem nesmírně vděčný každému, kdo kdykoliv, když klikl na moje video, tak si řekl, ne jako že by klikl na to kvůli tomu, že jako, že mě ten headin baví, ale že si řekl, jako není to největší youtuber, není úplně nejzábavnější, ale prostě já ho mám rád, tak na to video kliknu a kouknu se, protože ho chci podpořit. Protože teďka bylo spoustu bodů dole a bodů nahoře. Každopádně za ten rok se mi hodně YouTube kanál rozvinul, to jsem zapomněl zmínit, že vlastně tohle byl první rok, který jsme strávili tím, že jsme každý den dělali video, můj kanál se rozrostl určitě hodně moc. Teda, doufám, že tím kvalita videí neutrpěla, že se vám to líbí, že se to nějak jako nezměnili. Používáme hodně clickbaity, ale tak nějak to dělají všichni a myslím si, že vždycky, když člověk se na to video koukne a baví ho to, tak si řekne, no tak fajn, no tak v pohodě. No a to je asi všechno, co můžu říct, kromě teda toho, že přeji vám ten nejkrásnější rok 2018. Krásně to oslavte, ten konec tohohle roku. Dávejte bacha, ať se neožerete zase až moc. A když už jo, tak v nějakém příjemném, bezpečném prostředí, kde to můžete celé zeblít. Třeba na záchodě. Někteří zůstaňte radši na tom záchodě celý večer. Jo, dávejte na sebe pozor. A hodně štěstí a zdraví. Uvidíme se u dalšího videa v dalším roce. Mějte se hezky lidi a čau.